Čus. Já vás vítám u nového videa. A jak jste asi pochopili, tak dneska to zase po nějaký době bude stavba nového kola. A vzhledem tomu, že se blíží Crankworx v Innsbrucku, tak to pochopitelně bude nový pevňák neboli moje slopestyleový kolo. Tak jo, pojďme se do toho pustit. A dneska vlastně kromě toho, že budu stavět to kolo, tak vlastně včera jsem vám na YouTube nechal otázku s tím, jestli vás něco zajímá, co se týče mýho setupu na pevňáku, tak ať mi to napíšete. Takže v rámci té stavby, pokud mi přijdou nějaké otázky zajímavé, tak se na ně budu snažit i odpovědět. Tak jo, pojďme na to. Jako nejdůležitější součást kola je vždycky rám. A tady myslím, že to není žádný překvapení, jako vždycky Rose Bikes, The Bruce. A vlastně někdo se mě tam ptal na to, proč zrovna Rose. Tak je to proto, že samozřejmě za tu značku jezdím už 10. rokem, jestli se nepletu. A na tomhle tom rámu jsem se přímo osobně podílel na návrhu té geometrie, takže tenhle ten rám mi opravdu sedí a nemám s ním žádný problém. A druhá otázka tam byla na to nějaký kolo pro začátečníky, tak rozhodně Rose nabízí dvě možnosti toho setupu, takže myslím, že ta levnější je docela dostupná, je asi za 900 euro, to znamená malinko přes 20 tisíc a je to fakt kolo, na kterým není potřeba měnit vůbec nic, takže když tak se podívejte na to. Takže pojďme do toho. Jo, a ještě někdo se mě tady ptal, jak mám velký rám, tak to je dobrá otázka. Je to velikost L, Rose Bikes dělají L-ko a M-ko, co se týče dirťáka. A to M-ko bych určitě doporučil jenom někomu, kdo je fakt menší než třeba 175. A kdokoliv je vyšší, tak bych určitě doporučil to L-ko. To M-ko je fakt hodně malý rám, takže já samozřejmě mám ten větší. Tak jo, a další věc bude vidlice. A na tu chodilo docela hodně dotazů, proč jezdím RST, proč nejezdím nějakou jinou značku a tak dále. Tak samozřejmě za RST už jezdím taky docela dlouhou dobu a musím říct, že mě strašně baví to vidět, jaký velký progres prostě u těch vidlic a celkově u té značky proběhnul za ty roky. A tahle vidle konkrétně RST Space, 100 mm zdvih, dirtová vidle prostě je mega tuhá a musím říct, že prostě s ní nemám naprosto žádný problémy a ta vidle vypadá dobře, vypadá trošku jinak než prostě ostatní, takže to se mi taky líbí. A tuhle tu vidli konkrétně jsem teďka už asi měsíc nebo něco takového měl na tom dirťáku předtím a vzhledem tomu, že jsem ji měl jenom takhle chvilku, tak ji samozřejmě dám i na tohle kolo, nebudu dávat novou vidli. A myslím, že k tomu modrýmu bílej nápis bude bílá vidle dobrá. A chtěl jsem to tentokrát udělat takový víc jakoby světlejší, aby to zase bylo třeba dobře vidět na fotky a tak prostě udělat nějakou změnu. A další věc, na kterou se některý z vás ptali, je ten hydraulický twister, který vozím. Tak ten je od značky Trickstuff. A vlastně tohle je taky brzda, kterou jsem měl na tom předchozím kole. A nebudu ji měnit proto, že vlastně se snažím to nějak pořádně otestovat a vidět, jestli s tím budou nějaký problémy. Zatím mám tu brzdu vlastně víc než půl roku. To starý kolo jsem stavil někdy v únoru nebo na konci ledna a zatím jsem s tím neměl absolutně žádný problém, všechno to funguje bez problémů, takže jsem s tím moc spokojený. Jdem řídítka představec. To kombo představec řídítka jsou od Fanu. Řídítka se jmenují Kingpin, 30 mm vysoký a tenhle ten design, kde je to vlastně černá s černou, takže to vypadá jako fakt perfektně a k tomu tenhle ten Crossfire představec 35 mm dlouhý. Ty řídítka jsou mega tuhý a přitom fakt hodně lehký, takže tohle to už mám taky vozkoušený, super. Jo, a mám ty řídítka už zaříznutý, originálně jsou 785 mm a tady na dirťáku teďka momentálně mám 735.
Jo, teďka kliky. Už taková klasika u mě, Shimano Saint. A mám na tom od Fanu převodník 34 zubů. Vlastně vozím převod 34 vepředu, 14 vzadu. A taková zajímavost, kterou jste mohli vidět v nějakém předchozím videu, je tenhle ten Crankstopper, což je taková věc od taky Trickstaffu. A vlastně je to taková klasická miska, ve které vevnitř je gumový okroužek, který vlastně pomáhá tomu, že ty kliky se potom neprotáčejí. Takže super na triky, taková specialitka. Tak jo, už to začíná vypadat jako kolo, tak pojďme pokračovat. Teďka teda rávky. Já jezdím Alex Rims, konkrétně vzadu mám EXR 30 a vepředu 27. To znamená, tenhle ten ráfek je trošku širší, ten zadní, aby byl pevnější vzadu na ty dopady. Ten předek není potřeba, aby byl tak pevný, jakže tenhle je trošku lehčí, takže se ušetřím malinko váhy. A někdo se mě tam ptal na to, jaký vozím náby, tak vepředu mám nábu od Fanu, Phantom. Je to 20mm klasická nába a vzadu mám nábu Hope Pro 4. Je to single speedová nába s takým tím kratším ořechem, takže to je jako taky super pevný. Takže je docela dobře zní. Vláště samozřejmě, jak jinak než Micheliny, na dirťáku vozím Pilot Slope model. Přímo model určený na slopestyle dirt jump. Takže jasná volba. Teďka pedály, taky Fun, Python, a je to vlastně model, který je úplně nízký, což na dirťáku mám fakt rád, protože se člověk dostane o to maličko níž prostě tím těžištěm, a je to docela dobrý na triky, aspoň si to myslím, pocitově to tak funguje. Jedna z úplně nejčastějších otázek, která mi prostě chodí furt na všechny kola, je to, kolik takový kolo stojí. Když se podíváte na stránky Rose Bikes, tak ten vyšší model tohohle z toho kola stojí, myslím, 1300 euro, jestli se nepletu. To znamená něco přes 30 000 lehce. Já samozřejmě mám tam různý komponenty od různých sponzorů, takže spočítat tu cenu nějak přesně je fakt těžký, takže je to takovej spíš odhad, a já bych cenu tohohle z toho kola odhadnul někde lehce přes 40 tisíc. Takže doufám, že vám to takhle stačí, ale já sám taky přesně nevím, kolik to je, je to spíš takovej odhad podle toho, co tam na tom mám. Ale tak ještě mi zbývají gripy, a gripy jezdím taky od Fanu, tohle je model Hilt. A na těchto gripech je super to, že vlastně jsou to jakoby lokony, ale mají tu objímku jenom vevnitř a venku mají jenom gumovou tu koncovku, což podle mě na to freestyleové ježdění je úplně super, protože se o to člověk nemlátí o ty konce. A měl jsem na to kolo připravený původně tady tyhle ty modrý gripy, ale teď když to vidím
tak mi to dohromady už moc nehraje. Přijde mi, že už je to trochu moc, takže nakonec půjdu do klasických černých. Takže jo, jestli se nepletu, tak poslední věc, kterou tam musím dát, je řetěz. Takže dám tam to, celý to kolo nějak pošteluju a pak vám ukážu ten finální výsledek. Ještě než skončím tohle video, tak měl jsem pár dotazů na to, kolik takovýhle kolo váží. Takže jsem zajel do Flow Cycles, což jsou vlastně dovozci kromě jiného komponentu Fun právě. A zkusíme to zvážit. Jsem na to sám docela zvědavý. Myslím si, že to bude někde kolem 11 kg, tak uvidíme, jak moc daleko nebo blízko budu. Tak to hoď na váhu a tak uvidíme. Na váhu a uvidíme, hele, taky zapneme. Já svůj tip mám, jako, kolik to bude, tak... Tak počkej. Ty, já myslím, že to bude pod 10. To ne. Myslíš, že ne? Můžu zase do... Jo, vlastně. Tak hele. Já jsem tipoval 11, tak... Já myslím, že... Jedenáct, tři. No, tak to jsem byl docela blízko. Jsi dobrý. Tak jo, to už je z dnešního videa úplně všechno. Určitě mi napište, jak se vám tahle stavba líbí. Já si myslím, že se to moc povedlo. Pokud máte ještě nějaký dotazy, tak určitě mi klidně napište do komentářů. Pokusím se to zodpovědět. A to je asi... opravdu všechno. Takže budu se těšit příště na viděnou a mějte se pěkně. Čus!